Zdarec přátelé, tak dneska koukneme na Lofoty, respektive na vaši případnou dovolenou tamtež. My jsme tam byli v roce 2021, byli jsme tam cirka 14 dní a já vám o tom tady dneska tak nějak lehce povyprávím. Řeknu vám i kolik to stálo, co všechno jsme museli absolvovat, nebo jaký jsme si vybrali ubytování, případně nějaký přátelský doporučení, řeknu co navštívit a kde se zastavit. Tak jo, začneme. První, co jsme udělali, samozřejmě letenky. Bohužel do toho Nárviku, ono to letiště se jmenuje Harstad Nárvik Evenes, tam na severu. Já si můžu podívat, můžu vám to i ukázat, kde to cirka je. Tady, jo. Když to oddálím, tadyhle jsou vlastně lofoty a tadyhle je to letiště, jo. Do toho letiště nebo na to letiště z Prahy nelítá nic přímo, takže musíte přes něco. Nejideálnější je samozřejmě Oslo, protože Oslo je vlastně tady jako hlavní mezinárodní letiště v Norsku a ty vnitrostátní lety jsou nejjednodušší, můžete i jako přes jiný, ale bude to hodně, hodně komplikovaný, přes to oslo je to taky nejjednodušší. My jsme to taky tak měli, prostě Praha-Oslo, Oslo-Narvik a zpátky v podstatě to samý. Jinak to letiště, ale naprostá pohoda, malinký letišťátko, pohod, přehledný, jednoduchý, žádný problém. Jsou tam i autopůjčovny, My jsme si tam taky půjčovali auto přímo na letišti všechno naprosto na pohodu. Nemusíte se vůbec ničeho bát. Jinak my jsme měli půjčený auto z uh, Europcaru, takový ten zelený, na, zelený, symbol nebo prostě bílý nápis v nějakým zeleným takovým tom oválku. Uh, hele, v pohodě, auto čistý, skoro nový, byli jsme spokojen. Jinak ještě doporučím, tady v Norsku, co jsme si půjčovali auta, tak uh, taky malý doporučení, uh, objednejte si nebo rezervujte si uh, klidně nějaký malý uh, s tím, že ho třeba jako dostanete, jo? nemůžete počítat s tím, že dostanete vždycky lepší, ale nám se to teda vždycky povedlo. My jsme si vzali nějaký, tady třeba konkrétně jsme měli zabukovanýho nějakého Hyundai i10 nebo něco, no a dostali jsme korolu v kombíku hybrida, tyjo žralo nám to 4,1 litru asi a najeli jsme 2000 km na tom, tadyhle, na těch Vesterálech a na těch Lofotech. Takže naprosto v pohodě. Měli jsme to v podstatě za stejnou cenu, takže ideál. Jo, když jsme tady byli v tom Bergenu, tak jsme měli nějaký Volkswagen Polo nebo něco takového zamluvený a dostali jsme Vitaru. Jo, takže vždycky jakoby lepší auto. Ale samozřejmě nevím, může to být náhoda, nebo jo, ale Nebukoval bych si hned nějaký, nějaký větší auto, pokud ho vyloženě e, nepotřebujete. Jo? Když to risknete, e, bude vám stačit nějaký prostě malý. Zkuste to, třeba se vám taky po štěstí dostanete zase nějaký, nějaký větší, lepší. No, e, my jsme měli vlastně tu dovolenou teda naplánovanou od 16.8. do 30.8., což je prostě jakoby 14 dní, když to řeknu. Uh, nevěděli jsme úplně přesně, uh, jak, to, jak to, udělat, uh, aby jsme co nejvíc viděli, co nejvíc stihli, ale zase jsme nechtěli být 14 dní jako na jednom místě. Takže jsme si objednali přes Airbnb uh, nějakých. nevím, jestli to bylo 7 a 6 nebo 6 a 5 a pak jeden, jedna noc v hotelu, něco takového. Prostě nějakou část uh, na Vesterálech, Druhou větší část na lofotech, a jeden den tady vlastně u toho je hotel, tadyhle, kde jsme spali vlastně poslední noc. Jinak ten datum, co jsme tam byli my, tak bylo těsně po covidu, takže cesta tam byla trošku, trošku komplikovanější. My jsme s tím teda počítali, protože v Oslu normálně, samozřejmě, když vylezete z letadla, tak jdete že jo, na tranzit a jenom si najdete prostě svůj gate a počkáte si na další spoj, jo, což právě tady po tom covidu nebylo. Eh, nahnali nás všechny prostě do takové obrovské haly tam a, a kontrolovali ty, ty, ty pasy, nebo jak se tomu říkalo, ty covid pasy a jestli jste očkovaný, nebo je prodělali tu nemoc a, a tuhle ty, ty krávoviny. No, pak jsme museli jít samozřejmě pro bagáž a znovu jí, jí čeknout a v podstatě poslat jakoby sem na to letiště. No. Což, což bylo asi tak, nevím, hodina a půl, hodina a půl, skoro dvě hodiny to byla ztráta. Ale my jsme s tím naštěstí počítali, takže jsme tam toho fóra časového měli. Jo, teď už je to jednoduché, teď už prostě. Přiletíte do Osla, že jo, najdete si gateu, stačí vám úplně v pohodě hodinka prostě na ten přestup. Kor když to bude v létě. Jo, no tak to byla jenom taková jakoby zajímavost. Uh, každopádně, uh, proč jsme tady spali v tom hotelu? No, já jsem nechtěl úplně zase to šponovat časově, protože ten odlet byl někdy brzo ráno, nebo brzo v úvozovkách brzo ráno toho 30. A... Hmm. jo, vrátit auto, kdyby byl nějaký problém. Já to nemám úplně moc rád, takže jsme to udělali tak, že jsme prostě den předem uh, vrátili auto. Uh, samozřejmě předtím jsme se zastavili tady na hotelu, uh, který jsme si přes Booking uh, zarezervovali. Nechali jsme tam bagáž, odvezli jsme auto, pěšky jsme došli zpátky, je to fakt kousek. Uh, druhý den ráno, tak jsme s kufrem normálně tady po té hlavní, ale nevím, 10 minut cesty, Úplně, úplně na pohodu, jo. No, kde jsme spali? Takže toho 16., kdy jsme přiletěli, tak e, jsme měli zarezervovaný ubytko na těch vestrálech. Já vám ukážu přesně, co to bylo. Byla to tahle chata, kterou teda e, můžu naprosto doporučit. Jo, já jsem tady naklikal jenom nějaký, nějaký termín. E, Hele, my jsme to připravovali opravdu hodně dopředu, ještě když byl covid, takže byly ty ubytování skoro všechny volný. Jo. Minimum jich bylo prostě nějakým způsobem jako obsazeno. Takže jsme to měli v tomhle jednodušší. Já nevím, jestli tahle chata zrovna v ten váš termín třeba bude volná, jo. ale říkám, tady jsme bydleli a tahle chata byla naprosto na pohodu luxusní. Veliká, pro hodně lidí, je tam samoobslužný proces to ubytování, že tam máte prostě jako kód na dveřích, s nikým nemluvíte, s nikým se nemusíte dohadovat o ničem. Jo, úplně, úplně fakt super. Já vám tady můžu ukázat fotky, já mám i svoje, nějaký tam potom video. Hele, luxusní chajdička. Vevnitř to vypadá takhle. Jo, dole obrovský obejvák s televizí, se vším kuchyň, všechno je tam vybavené, jsou tam prostě v těch skřínkách porcelán, talířky, skleničky, je tam úplně všechno. Plus je tam samozřejmě od těch lidí, tam nechávají nějaký koření, cukr, tuhle věci. Já my jsme si koupili stejně svoje, ale pro případ, že třeba nenakoupíte na ten první den, nebo ten první den nenakoupíte všechno, tak tady to najdete. Jo, jsou tam jeden, dva, tři ložnice, Uh, sprcháč prostě, Hele, fakt super. Super. Je super lokalita. Uh, já vám tady ukážu vlastně z toho letiště, což byl jediný teda takový zádrhelík, když to řeknu. Do toho ubytka na tuhle z tu chajdu, tak je to tadyhle, jak vám ukazuje, uh, 160 nebo 180, podle toho, jakou cestu si vyberete. Já vám opravdu už ani neřeknu, kterou jsme jeli až sem. A tady jsme vlastně bydleli. Jo, tadyhle je vlastně ta, ta chajda. To je ona. Takže máte výhled uh, relativně na moře. Uh, já tam mám potom nějaký fotky, tak vám ukážu. Průser je těch 180 km, jo. Tady se jezdí fakt pomalu. Takže dvě a půl hoďky, dvě a tři čtvrtě, my jsme ještě stavili. Uh, dobrý je to, že vlastně tady dlouho vidět. Jo, um, tady třeba dneska, teďka 10 zapadá slunce, ale do 11 je úplně normálně vidět. Jo? A v tom srpnu to bylo hodně podobné. Já si myslím, že až někdy o půlnoci třeba se začalo stmívat. A my jsme teda přiletěli jako k večeru. Jo? Takže než se vybavilo auto, tohle z než jsme si tam naložili bagáž a vůbec zjistili na mapě, kam je a tohle z Ještě jsme se chtěli po cestě někde stavět a bylo to prostě, nevím, na tak čtyři hodinky s těma zastávkama, no, jsme to asi dali. Ale úplně, úplně v pohodě. Vůbec mi to jako nepřišlo nějak vyčerpávající nebo tohle. Ono je tady totiž zábavný, že opravdu za každou zatáčkou máte něco, co byste rádi jako proskoumali, vyfotili nebo se na to prostě aspoň koukli, no. Takže to je ubytko. To bylo to první, jo. Vesterály. Na Vesterálech... Ale strašně věcí. Strašně věcí. My jsme to projeli fakt kolem dokola. Byli jsme i tadyhle na tom, na tohle z ostrově. Celý, taky celý ostrov jsme objeli. Ale úžasný. Fakt bomba. Určitě je nezanevřete na ně, na ty Vesterály. Jo, oni jsou ve stínu těch lofot, nejsou tolik navštěvovaný, ale zase pro někoho, kdo třeba úplně nechce moc frekventované místa nebo exponovaný od turistů ideální. Jo, najde, se tady, najde se tady spousta hajků, spousta prostě různých výletíků, jsou tady malebný ty vesničky rybářský. Fakt bomba. Vřele doporučuji. Rozdělit to na půl, když sem pojedete. A ještě jedna věc, nejezděte sem tyjo, na týden. den. Fakt úplně, budete zklamaný. Jo, protože, nebo ne zklamaný, budete naštvaný, protože na týden třeba, kdybyste jeli jenom na ty Lofoty, jako dá se to, ale, ale nevíde vám počasí uh, jeden den nebo dva dny, nedej bože, a, a je to v háji, nabourá se vám celý, celý ten plán a budete muset vynechat spoustu zajímavých míst, jo, těch pláží, co tady je prostě, ty vejšlapy. Uh, no, říkám, ale deset dní minimum, opravdu. Uh, jinak na těch Lofotech, jsme bydleli hle, není to přímo vona, já vám potom ukážu na fotce, kde, kde je třeba přímo ta naše chajda. Tak tam jsou tu rybářské rybářský chajdy, červený rorbu. Většinou jsou rozdělený, uh, taková delší je, a ve dvě, na dvě nebo na čtyři dokonce. A jsou teda skromnější, než ta, co jsem kozoval před chviličkou na těch vesterálech, ale bohatě to stačí. Uh, ložnice, obejvák, kuchyň a pak jsme tam měli ještě jednu takovou nouzovou ložnici, když to řeknu nouzovou, no, třeba pro děti, tak byla jako v podkroví, tam se nedalo postavit, tam jenom prostě jako v sedě, tam lezete na postel a natáhnete se. Jo, ale měli jsme takhle tu, tu terásku, verandičku, koukali jsme na moře, jo, bylo to, bylo to super tohle to je nějaká větší, tohle to není ta naše přímo konkrétně. Ale takhle to vypadá třeba pod tím, vidím, že to mají hodně, hodně podobný. My jsme měli teda jako jednu velkou postel jenom v celku, tady jsou dvě rozdělen, ale pod tou střechou, jo, a vidíte, že se tam prostě jako tam lezete po kolenou maximálně. No, ale to jenom tak jako pro představu. No, zase jsem sem naklikal nějaký, nějaký jenom termín, jo, to není úplně, úplně důležitý. Tak, co tam dál máme? Hele, co se týká nějakých uh, turistických atrakcí. Uh, z takových, kde by se mělo platit třeba vstupný, jsou tam nějaký mořský, mořský ty, jak se tomu říká, no, že tam máte ty potvory v akvárkách a tohle uh, To tam určitě je, ale tam jsme nebyli, ale byli jsme v vikingském muzeu na Lofotech. To je tohle. Já když tak dám potom odkaz uh, do popisku. Jo. hele, naprosto, naprosto bomba. Doporučuji. Je to teda dražší. My jsme platili nějakých asi 500, ty bláho, 500 za oba. 500 norských asi. A to byl kurz teda 2,5. Jo. Teď je kurz jenom 2 koruny asi. Takže zase podstatně levnější. Ale fakt se to vyplatí. Je to takový celý uh, velký areál. Kde samozřejmě tomu dominuje tohlensto, což je e, kopie, říkají, že teda věrná, e, toho původního. Tohle samozřejmě není ten origoš, ale kousek vedle tak jsou základy kamení, na kterým to stálo. A dá se to vlastně projít vevnitř. Jsou tam různé exponáty. E, my, vzhledem k tomu, že jsme tam byli po tom covidu, tak jsme měli celý Lofoty a Vesterály vlastně bez turistů. Jo. Vyjíma pár dobrodruhů, jako jsme byli my, který tam prostě vyrazili hned, jak se to odevřelo. Takže my jsme to měli jako super v tom, že tam nebyli ty lidi. Ale nevýhoda byla třeba, že tam vůbec nebyly nějaké tyhle představení nebo jo, tyhle z ty roštěnky tam nevařili ty guláše nebo jejich ty bakala a nevím co všechno. Takže v podstatě jsme to měli bez lidí, jako dobrý, Plus, ale zase nevýhoda, nebyly tam ty, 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 ty kašpaři, tady, co nám tady ukazují, ty věci. jo, Ale jinak fakt hezký. Pak se tam jde dozadu, jsou tam nějaký ruiny, ještě nevím, jestli to byl nějaký tyjo, kostelík nebo něco. A pak můžete jít po stezce až k moři, a tam jsou kopie těch vikingských lodí byla tam nějaká velká, ta klasická, co vidíte, co znáte z filmů, a pak nějaká ještě menší, taková nějaká plechetnička. Plus nějaký ještě dřevěný stavby. Po té cestě tak jsou tam toalety a myslím, že tam byly dva, dva krámky tak jako občerstvení, ale zase jako stylově udělaný. Sice nově, ale v takovém tom starém starým stylu, vdobený prostě kožešinama, nějakýma tadyhle vyřezávanýma věcma a tohle to, takže se tam dá koupit i pití jídlo. Samozřejmě s odpovídající přirážkou, jo? ale s tím se jako by počítá. No ale to tam měli otevřený teda to občerstvení, i když už jsme tam byli my a pak jsme tam byli, nevím, jestli nás tam bylo třeba 20 nebo 30 lidí, jo, na ten obrovský areál, když jsme tam byli my. Takže tohle z určitě doporučuji i za ty peníze, Uh, uvidíte kus historie tady Norska a stojí to fakt za to. No, jinak jenom abych vám tady nelhal, jo, že opravdu tady v tom červnu, červenec, srpen, v srpnu, srpnu, hele, dva, asi dva půl plus minus na prodej nebo něco takového uh, byl ten kurz, takže bylo to trošku, trošku dražší. Hele, já vám tady ukážu, nějaký ty fotky. Uh, prosím vás, nejsou to fotky úplně jako, nejsou předmětem obsahu tohoto videa. Jo, takže jsou některý neupravený, uh, mají čtvrcový formát, není to úplně ideální, ale uh, jenom abyste měli představu, co se tady dá vidět. A nejsou to ty topy, které jsou k vidění na Instagramu, někdy na Facebooku, jo, prostě uh, jsou to zajímavé místa, které jsme navštívili navštívili my. Tak. Tohle z toho úžasný. To se mi povedla. Ty ptáci tam pro nás nejsou dodělávan. Fakt je to Origo. Uh, náhoda nechci víc prostě, ale náhoda prostě náhoda. <laughs> Nebudeme to dál rozebírat. Uh, lofoty, westerály, bude to na, na, na přeskáčku. Já to nemám seřazený, ale. O to ani, ani jakoby nejde. O tohle to jsou taky vesterály pocený z dronů. E, jenom abyste měli představu třeba na těch vesterálech, jak to vypadá. Jo? Protože spousta lidí si myslí, že to tam jako není zajímavý a, a není to pravda. Jo? E, tahle taky vesterály. To byl právě tohle, ten ostrov tam dole, jak jsem vám ukazoval, že jsme ho objeli kolem dokola. Blbý je, že jsou tam teda úzký ty silničky, ale opravdu tady si jezdí jako pomalu dva dny a vyklidníte se prostě z jízdy po Čechách, kde prostě na vás každý doráží, troubí a machruje a každý se chce předvést, jaký má kdo auto, že má silnější a tak podobně. Tady to opravdu nikdo nemá zapotřebí a ani to moc třeba na tuhle z těch okreskách nejde. Jo, ale jsou tady pravidelně na těch silnicích takový vyhýbací, že tam prostě zajedete, pustíte toho, co tam ten plácek nemá. Je to takový, takový dobrý zvyk ještě se pozdraví řidiči. Jsou tady na sebe prostě lidi hodní. No, taky ve Strály, jo, ve Strály. Taky, taky. Tohle to je jeden vejšlap nad tu naší Hajdou, ta byla tam vpravo dole. Tohle to jsou lofoty, že jo, tak tohle to jsem si nemohl odpustit, samozřejmě. To je ta ikonická fotka z Instagramu, že jo. E, ne, tahle, tahle je moje, jo, prosím. Vás. Tadyhle vepředu, tahle ten čuflík malý, černý. Tady, tak to jsem já, tam pouštím toho droníka. Takže to jsem si musel taky vyfotit, prostě to, to nešlo jako tomu odolat. No, tohle je to samý, ale v kousek vedle ta, ta řada těch ostrůvků. No, tohle taky, že jo, samozřejmě musíte. Tohle. No. Hele, fakt, jestli chcete norsko, tak ty lofoty jsou Fakt super. Tohle je taky ještě ve stráli, vejšlep na tu naší Hajdou, to je někde, to je zase teď trošku vlevo. Sice mazec, jako vydupat to nahoru, ale pak ty výhledy, no stojí to za to. Tuhle z těch, jinak, to je odevřený, kdyby se skazilo počasí nebo něco, tak tam můžete přečkat to nejhorší, myslím, že tam byly i nějaký kamínka nebo něco takového. Jídlo ne, samozřejmě, ale můžete se tam natáhnout, prostě přečkat nějaký, kdyby přišla nějaká průtrž nebo tak něco. No, tohle video z té, to už jsou jenom takové střípky z toho ubytka. Já to tady nechci vás tady úplně zdržovat. Nakonec jste to viděli na těch fotkách, výhled. Jo, tohle to je zevnitř. Jenomže fakt jako nekecá. on to ten majitel má jako svoji chatu a na tom Airbnbčku má vlastně, jenom když tam není, tak má ty termíny jako pro turisty. Jo, můžete tady používat dřevo je v ceně. No, no hele, fakt bomba. A obrovská, obrovská krásná chata. Jo, já vás tady s tím nebudu jako zatěžovat. Jenomže tam jsou ty věci, no, vevnitř. Koupelna, tedy a tedu. je nahoru. No a tohle je to druhý ubytko na těch na tých lofotech. Tohle ta modrá korola, co jsme dostali místo té I-10, což bylo teda vtipný, protože to je samozřejmě odvalevlivé auto i cenově. A tady jsme bydleli, tady v tej, z tohohle pohledu, tady v té levé půlce. Tady byl jeden pán, nějaký Němec, ale byl tam asi, tuším, jenom dvě noce. Asi dvě noce. No. No. Takže my jsme tady byli skoro týden, jo naprosto na pohodu. Tady potom vyjedete nahoru na, na, hlavní silnici a tam už potom si pendlujete, jak chcete. A bylo to zhruba tak v jedné třetině od spodu těch lofot, takže jsme měli krásně, krásně prostor manévrovací. Mohli jsme si jezdit, kam jsme chtěli. No to už jsou vejlety po lofotech. Jo, taky zase z dronu. Tohle to je v tom muzeu. Jo. Zase ani noha nikde. Naprosto, naprosto v pohodě. Já úplně nevím, jak to tady funguje, když je turistická sezóna a všechno to jako fachčí, jak má, ale myslím si, že tady normálně dělají i nějaké občerstvení, protože všechno tomu jako nasvědčovalo. No. Ty exponáty víceméně samozřejmě jsou fejkový, jo. něco je origoš, ale to jsou spíš takové nějaké drobnosti, ale ty helmy a tuhle to je všechno jenom, jenom jako na oko. No. Tady je potom ta hora, to bude snad největší zážitek. Tadyhle věšáky to poznáte asi, že jo, na tresky. A já to tam mám asi dvakrát to video, to vám každopádně ukázat chci. To bylo na Vesterálech a tohle, to je prostě bomba. To je úžasný, já si to pamatuju, jako by to bylo včera. Já vím, je to prostě jenom mrak, co jde kolem hory pro někoho prostě banalita, jo, úplně jako nic zajímavého, ale vidět to prostě na vlastní oči, zažít to no, něco neskutečného. Hrozně se mi to líbilo. To tady mám ještě asi jednou. No. no nemohli jsme se na to vynadívat, co vám budu povídat. A přijeli jsme tam akorát včas, protože za nějakých 30-40 minut slabých, tak vysvětlo sluníčko a tohle zmizelo, že jo, samozřejmě. No, takže tak. Uh, doporučení. Jak jsem říkal na začátku, lofoty s vesterálama minimálně 10 dní, nebo i kdybyste chtěli jenom na ty lofoty, opravdu 10 dní je minimum nejmín, co, co, co fakt doporučuji. Nejezděte na ten týden, budete naštvaný sami na sebe, že jste tomu nedali opravdu víc. Uh, ještě vám ukážu vlastně tu kalkulaci, že jo, to jsem vám slíbil. Um, takže. Letenky. Tenkrát. Je to prosím nás opravdu 2, 2, 1. Jo. Dva roky zpátky prostě. 18 tisíc. Bylo to 18 tisíc pro dva zpáteční. Z Prahy. Jo. Až do toho uh, Nárebiků, do toho MNS. Auto. To byla šveská, no na 14 dní 35 tisíc, benzín cca 3400, 3500, najeli jsme 2000 km a tankovali jsme, tenkrát byla cena 17 norských, asi 17 až 20, tak možná to bylo trošku víc, já nevím, to nemám spočtený úplně, úplně, do koruny. Jídlo 15 000, cirka 1000 korun českých na den. Já vím, vypadá to, zní to hrozně, ale samozřejmě nemu, není to nutný, jo? My jsme si koupili, co jsme chtěli, prostě. E, my nejezdíme úplně na dovolenou, jako to říká, no, s řízkama, s okurkama a, a tak podobně. E, prostě někam jedeme, tak ochutnáme, co se dá, koupíme si, prostě, na co máme chuť a hotovo. Jo, je to dovolená, prostě, není to o tom, abyste někam jeli a tady otáčeli po koruně, jestli jako si to můžete koupit nebo ne. Ubytko. Na těch Vesterálech 17,7, to máme přesně. Na Lofotech 15. 3,5. A, a to nebyl Redison Blue, teda most, ale ten, ten, tam ten, jak se vám ukazoval, ten hotel. No a 1375 stálo to muzeum čistě lísky. My jsme se tam ještě něco kupovali, nějaký, nějaký kravinky na památku, o, nevím, tak třeba 2000, nevím, plus minus. Jo, cirka celkem 110 tisíc. Pro dva lidi na 14 dní o, na top turistickém místě o, v podstatě nejlepším bych si troufal tvrdit, co se Norska týče. Což si myslím, že není zase úplně tak roz je to bez testovky. Myslím si, že s testovkou byste za to dali možná o 50 navíc a ještě byste jako neměli úplně nějaký, to říct, nebudu říkat volno, ale, ale takový ten, ten, svůj, ten, svůj, režim, vodby vás jako někde tahali, že jo, tamhle musíme, tamhle musíme, musíme to stihnout. tuhle budeme bydlet, tamhle zítra. Jo, nevím, no, my máme jako rádi spíš takovou tu, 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 svobodu, když to řeknu. No, takže, hele, dneska by to stálo samozřejmě méně, kurz je koruna posílená, takže by to bylo podstatně levnější. Myslím si, já teda nevím, kolik by stály letenky teďko, nevím kolik. Na to auto jsem koukal, to je docela raketa, za to chtí docela hodně, pořád, ale zase záleží na tom termínu. Jo, říkám, my jsme byli v srpnu a troufli jsme si to, protože bylo potom covidu, jo, a věděli jsme, že tady nikdo nebude. Jinak samozřejmě srpnu úplně to není jako ideální termín, protože jsou prázdniny, že jo, a za normálních okolností tady mrtě turistů a, a potkáte na silnicích hafec těch kredenců, jak já tomu říkám, těch, těch obytňáků a, a nebude to úplně, úplně ideální, jo. Takže záleží na vás, no. Ale myslím si, že třeba za nějakých 80 by se to jako dalo už dneska uh, úplně v pohodě. Jo, zase záleží, fakt záleží, jak si to naplánujete, co všechno budete chtít vidět, uh, jo, třeba na tom jídle ušetříte, nevím, třeba půlku, nevím, auto, ale záleží, my jsme chtěli, sice malý jsme si tam zabukovali, ale chtěli jsme v automatu, že to je taky dražší, prostě, a tak dále, a tak dále, no. Možná, že ty letenky seženete taky levnic, když to nedáte na rychlo, aby jako co v nejkratším čase, ale budete špekulovat a budete mít třeba dva, přestupy, tak se vám to třeba protáhne na sice den cestování, ale budete to mít třeba o polovinu levnější. Nevím, jo, nevím. My takhle úplně to neplánujeme, takže... Takže tak, no. Myslím si, že není to úplně drastická jakoby, cena uh, za tuhle, za tuhle destinaci. No, takže tak jsme to měli my. Za mě jednoznačně doporučuji, jeďte na Lofoty, uvidíte něco, co jste ještě neviděli. Uh, můžete si tam objednat, jsou tam výlety i na Velryby, uh, v Narviku. Uh, Mají to udělané i tak, že vlastně když si to objednáte, oni vás tam odvezou, žádný velryby neuvidíte, tak vám ten voucher prodlouží nebo se domluvíte rovnou na jiný termín a v podstatě v ten domluvený termín tam přijedete a oni vás vezmou jakoby zadarmo, máte to vlastně zaplacený z té první, kdyby se to nepovedlo ten, ten první výlet. Jo. Pak se tady dá uh, dělat strašně věcí, uh, ta turistika, úžasná výhledy, prostě můžete tady dronovat, uh, chytat ryby. Já jsem tady vlastně nachytal uh, největší, největší ty uh, tresky zatím, co se mi povedlo. Uh, taky jsme se hezky spapali. Uh, čerstvá treska je úplně lahůdka, úplně nejvíc největší. Takže takže taky, jestli, jestli chcete, tak si vente sebou prut nějaký malý klidně, prostě to se vám jde do kufru a můžete si zarybařit. A jak jsem říkal, nepotřebujete žádný povolení na moře, takže úplně na pohodu. Tak jo, nebudu vás zdržovat, přeju hezký zbytek dne, mějte se krásně a zas někdy. Čáko!